Přeji vám dobrý večer, u mikrofonu Tomáš Obořil, Korona Forex Trader. Ne, nedělám si legraci, momentálně forexové dění, vůbec trading v rámci měnových párů, ale i ostatních hlavních komodit, indexů, kryptoměn a podobných dalších instrumentů skutečně řídí současné dění, řekl bych skoro tedy až panika okolo koronaviru, okolo viru COVID číslo 19. Pojďme se společně podívat, jakým způsobem tento koronavir, který se šíří světem a jehož epicentrum je momentálně hlavně v Evropě a objevuje se už i ve Spojených státech, tak co dělá s trhy, protože to je přece to téma, které nás zajímá nejvíce. Myslím si, že nás jako tradery bude daleko více zajímat, víc než kolik roušek se dopraví z Číny do České republiky, tak co to dělá s trhy a jaké potenciální investiční příležitosti nebo tradingové příležitosti by pro nás jako tradery mohly na trzích vznikat. No tak se pojďme podívat na ty nejznámější nebo řekněme nejbrutálněji vychýlené instrumenty a můžeme začít zrovna tady Teslou, to znamená akciemi ve víru toho, co se děje, ve víru koronaviru. Já se vrátím tady k té Tesle a to je samozřejmě věc, kterou my jsme tady komentovali nějaký ten týden, dva, tři zpátky, protože Warren Buffett se rozhodl někde okolo kurzu 900 a nějaké drobné akcie Tesly nakoupit. Samozřejmě on prodával akcie Apple, že jo, o tom jsme se bavili, to trošku způsobilo propady, nakonec teda asi je známo a víme, že není to teda jenom tím, že by jeden člověk prodával, ale skutečně celá ekonomika se zastavila, ty stroje začaly vyrábět, dokonce i dodávka nových Apple bude pravděpodobně opožděná, protože fabrika na východě stojí, myslím si, že už 14 dní. Takže to mělo vliv, ten prodej byl asi fajn, nicméně došlo tady k nákupům Tesly někde okolo těch 900 plus, kdy vlastně Warren Buffett prohlásil, že nakupuje, protože si myslí, že nakupuje za dobrou cenu, protože vlastně investuje dlouhodobě a jak jsem už vlastně pronášel tady jeho slova, tak pokud chcete nakupovat akcie, tak nesmíte nakupovat s myšlenkou toho, že chcete držet třeba jeden den nebo jeden týden, ale že chcete držet minimálně 10 let. No, tak budu Warrenovi držet palce, protože jsme se propadli z 900 na nějakých 430. Já si myslím osobně, že samozřejmě v nějakém desetiletém horizontu budeme nahoře tady na tomhletom instrumentu. Asi jo, ale bude to nějakou dobu trvat. Jako to Ačko je tady momentálně nepochybné a uvidíme, co bude bodem B, no, jestli to Bčko bude další sešup, třeba k nějakým hranicím až tady dole. A následně putování tu ten trh vlastně většinou umí, vlastně to, co tady vytvářel nalevo, tak většinou po Ačku umí vytvářet úplně v pohodě napravo. A jestli se potom teda skutečně vydá zpátky a za tu desetiletku to dá. No tak uvidíme. Uvidíme, je pravda, že z tohohle toho pohledu je Tesla možná investorsky, investičně nějakým způsobem zajímavá. Jinak samozřejmě bych chtěl prohlásit tady, že protože my se tady budeme zabývat spoustou instrumentama, že všechno, co vám tady dneska budu povídat, tak je samozřejmě jenom můj názor, jenom nějaký můj pohled na věc, že se nejedná o žádné doporučení. Jo. Nicméně, myslím si, že Tesla bude zajímavá. Tady je zajímavý tenhle ten SR bot, což je někde okolo, já bych typil $350 za jeden share, za akci prostě. A je to zajímavý. Asi myslím si, že bude nastávat období teď, protože ta situace je vlastně tak trošku nenadálá, ne, že bychom nečekali po, kolik už je to let, 2008-2009, takže po nějakých 10-11 letech nějakou krizi, protože když budete studovat ekonomické cykly, tak zjistíte, že jsme trošičku přesluhovali, protože vážná krize nastává tak po těch 7, 9, 10, úplně nejdéle třeba 12 letech. Jsou to nějaký průměry, protože samozřejmě ta ekonomika ty krize potřebuje, stejně jako potřebuje
období té konjunktury, období toho, když se velmi daří. A vlastně je to špatně pro tu ekonomiku, pokud se třeba jenom pouze daří, nebo když je pouze jenom krize. Protože ten život, ten, i ten ekonomický život, ten investiční a vlastně v zápětí, tak potřebuje všechny ty cykly. Nahoru, do strany, dolů, dolů, nahoru, do strany. Pořád dokola, jo. Takže teď se vlastně děje něco, co je z mýho pohledu zdravá záležitost. V podstatě pro mě už je to trošku vymodlený, protože jsem osobně teda chtěl, aby hlavně ty akcie a tyhle ty instrumenty začaly popadávat, protože už to bylo morbidně nahoře a ten večírek trval strašně dlouho a myslím si, že my se třeba v rámci následujících třeba týdnů, možná měsíců nejdéle na to akciové obchodování, myslím zejména teda jednotlivé kousky, takové ty hlavní akciové kousky nebo vybrané zajímavé akciové kousky a indexy podíváme, protože si myslím, že ta doba, kdy si tohoto všímat, mimo teda měnové páry, forexové obchodování a obchodování hlavních komodit, tady prostě teďkom přichází. Kdy jindy, když ne teď, když vlastně porovnáme na například akciových indexech ty propady z poslední největší krize hypoték v USA, potažmo v celém světě 2008-2009, tak my jsme už vlastně vyklesali i více a hlavně razantně. Takže ten dopad toho dění globálního ve směru teda pandemie, koronaviru, je vlastně trošičku brutálnější. Co bylo třeba brutálnější na poslední akciové krizi 2008-2009, tak bylo podle mě spíše ty jednotlivé příběhy bank, velkých bankovních domů, které prostě upadaly. V novinách se otiskovaly ty fotografie ve smyslu, podívejte se, my ty zaměstnance vypouštíme ven jenom s krabičkou, s nejnudnějšíma věcma ze svojí kanceláře. Spíš jakoby smutný příběhy opadání bankovních domů, to znamená trošičku taková hra s důvěrou vůbec v celý bankovní systém, což taky není moc dobrý. A tady si myslím, že to má trošičku, nebo myslím si, je to evidentní, že tady to má trošičku jiný základ, ale zdá se mi, když se podívám tak na graf, nebo dívám se na ty grafy, že to začíná být trošičku celosvětově jakoby brutálnější, myslím teda z pohledu pohybu daných třeba akciových kousků nebo titulů, kde se to vlastně většinou projevuje nejrazantněji, neboť jakmile začne padat jedna burza, začne padat druhá burza na jiném kontinentu, následně se během několika minut, hodin přidává další burza na dalším kontinentu a na dalším, kolik máme kontinentů? Pět? Takže se to celý takhle zpropadá a je to zpropadený. Je to zpropadený. Tu krizi třeba tady můžeme právě pozorovat na akcích Tesly, ale můžeme se dívat i na jiný kousky. Jo. Můžeme otočit list a podívat se třeba na Dow Jones 30, který vlastně kopíruje 30 vybraných akciových kousků ze Spojených států, kde ten propad je taky docela razantní. Můžeme otočit list a podívat se na Evropu, to znamená na DAX, jak to tam vypadá. Tam musím teda říct, že je to taky hodně z mýho pohledu brutální propad, protože si musíte uvědomit, že jsme se propadli ze nějakých potenciálních 14 000 bodů na nějakých, jsme okusovali tady, políbili jsme tady skoro 7 000 bodů, což znamená, nevím, jestli mám dobře matematiku, ale mám pocit, že to je 50%. Takže máme tady propad o 50%, což je hodně, hodně, hodně brutální a to je právě ten důvod, proč ty akcie mě začínají zajímat. Já jsem vám říkal v nějakém videu minulý týden snad, kdy vlastně ten DAX byl tady, nevím, jestli to bylo v analýzách nebo ve veřejném, to je jedno, že už se objevují prostě, jak to říct, no, týpci nebo prostě lidé, odborníci, kteří říkají, nakupuj, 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 protože to je strašně, už to spadlo, to je bomba, budeš to mít za levno. Ale jak jsem vlastně se vyslovil, tak říkal jsem, že se toho trošku bojím, že si myslím, že by bylo jakoby daleko lepší, abychom se propadli. Teď jsem tam ukazoval, myslím si, že nějaký kurz 7, 7,5 tisíce, takže tam úplně jakoby nejsme a už jsme to trošičku tam jakoby dopadli. A nemyslím si, že to je úplně ta doba, jakože rychle pojďme nakoupit akcie. Já bych tomu možná dal ještě něco toho času. Takže takhle to vypadá na evropských akcích. Když se podíváme dál, tak můžeme zkoumat se třeba ty hlavní komodity, takže tady máme třeba VTIčko, to znamená oil, nebo taky ropu na měsíčním.
který vypadá tímhle tím způsobem. Schválně tady dávám měsíční, aby bylo vidět, že ta cena na VTIčku je teďkom aktuálně nějaký $27.80 za barel a teďkom vlastně krize je tady. Tam jsme se vlastně propadli během krizového období 2008-2009 z nějakých neuvěřitelných, mám pocit, to bylo $147 za barel k právě tady té podobné hodnotě. Následně v roce 2015 to bylo k vlastně té stejné hodnotě, takže 27.80 a teď jsme tam zase. A tak vlastně slýchám teďkom od vás téměř od všech myšlenku, že je to jakoby zajímavý, protože to je dlouhodobě na nějakém dnu a ono to tak i zhruba jakoby je vypočítaný, že ty náklady všeobecně celosvětově na produkci ropu se pohybují někde okolo těch $25+ směrem nahoru, ale my tady ten graf nemáme dál, protože mnoho platform ho nenabízí, ale kdybyste se podívali třeba po netu a podívali jste se na vývoj třeba VTIčka ještě dlouhodobějc, to znamená před rokem 2005, řekněme, až třeba do roku 1995 nebo 1990, tak vlastně zahlédnete, že jsou tam ještě mnohem větší nížiny, že tam vlastně byly v pohodě i ceny někde v okolo $17. A chci jenom upozornit, že to s tou ropou nemusí být tak, že skutečně toto může být nějaké dno, že to může být skutečně mnohem horší. A to ne třeba ve smyslu, že se tam budeme šourat někam pod 27 s tou cenou třeba po několik dalších měsíců nebo let, ale ta ropa může udělat i hodně rychlý třeba prokmit, to znamená rychle dolů, rychle nahoru, ale může skutečně otestovat ještě mnohem, mnohem nižší cenové kurzy, takže k té ropě asi spíš jenom takovejhle pohled, ještě si nemyslím, že by to byl top, jak se říká, nechal bych ji ještě vycukat, ať se zdá, že je velmi nízko. Pak se můžeme samozřejmě podívat na zlato, které by vlastně v této době strachu, řekněme, korona strachu doslova, mělo reagovat směrem nahoru. Je to zase věc, kdy je to neuvěřitelný, ale vždycky, když se děje něco vážného, tak se objevují vlastně jednotliví zástupci, já nevím, akcioví obchodníci, obchodníci se zlatem a tak dál, kteří opět vychrlili po celém internetu miliardu článků o tom, že právě teď je nejlepší nakupovat zlato nebo stříbro nebo prostě drahé kovy. A dopadlo to zase takhle blbě, takže to zlato nereaguje víceméně, jak by mělo. Inu, víme, že jo, jsme trošičku na iracionálních trzích. Jediné, co uvidíme v zápětí, co funguje poměrně dokonale v kritických stavech na trhu a ve stavech velkého strachu, tak je prostě americký dolar, ať už to vede Trump nebo ne Trump, ale každopádně tak to teďko je, my to za chviličku uvidíme. A zlato teďko je v této fázi, myslím si, že to je hodně roztřesený doslova a moc bych do něj teďko nefušoval. A kdybychom se otočili ještě ke stříbru, tak tam je to mnohem brutálnější a to stříbro vlastně ten brutální pád nebo tu totální iracionalitu v tom trhu oznamovalo dokonce docela pěknou formací, nebo docela hodně pěknou formací, protože ta tady prostě byla viditelná hodně dobře a vlastně zakončená krásným, teda asi surově brutálně velkým, se týká velikosti potenciálního rizika, prostě počtu bodů rizikem, nicméně napálila to stejně 2:1. Takže dalo to tak jako tak. To, jak se teďkom to stříbro sebere, je opravdu ve hvězdách. Myslím si, že všeobecně u takovýchto trhů, které se takto mocně propadají, tak je dobré dát ruce pryč a nechat minimálně ten trh tak trošičku uklidnit. Vlastně stejně tak jako tyto drahé kovy, tak padají průmyslové kovy, jako koukal jsem třeba na paládium, které známe, že jo, my jsme tady řešili ten brutální výlet směrem na sever, tak ten už je dávno pryč. Padají také kryptoměny, díval jsem se speciálně třeba na Bitcoin a další, a to speciálně proto, protože vlastně když byla doba tato, což je někde tady, kdy vlastně ten Bitcoin po, řekněme, tady tom korektivním stavu, tady něco, on tady docela něco propál, že jo? Tady byl nějaký klín, něco propál a začal pomalu růst. A tím, jak se člověk pohybuje po Praze a teď vlastně na každém rohu tady máme takové ty bitcoinomaty, nebo já nevím, já do toho úplně moc jako nedělám, takže prostě nějaký automatikem se háže cash. A tím se jakoby kupují bitcoiny, nebo prostě investuje se do bitcoinu, tak jsem právě zrovna tady v těch obdobích tak nějak jako bajvoko, nebo v koutku oka vypozoroval nepřímo, nezaujatě, že přibývalo lidí, kteří tam prostě doslova házeli, jo, doslova tam házeli plný kufry prostě keše.
A nevím, no, jestli to bylo jakoby úplně nejlepší období, nicméně ten Bitcoin od té doby jenom padá, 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 padá. A mně přijde, že by byl asi zajímavý, nebo já osobně jsem si říkal, že by byl zajímavý až někde okolo nějaký průměrný ceny, která, my jsme zase o tom tady bavili dlouhodobě, že jo, která tady teď to nevidíme úplně ten prvopočátek, ale tam vlastně dochází k nějakému průměrování a já mám pocit, že jsme se bavili o nějakém kurzu 3,5, něco takového. Tak tam třeba by mě to možná taky donutilo něco si to tady jako rozložit, nějaký ty síly klidně, zkusit i nějakou tuhletu kryptoměnu, ale myslím si, že třeba tady ten bod ještě nebyl úplně jakoby zralej a teď ta situace ho taky poslala k nížinám. Když otočíme na Litecoin, tak ten vám chci taky ukázat, protože si myslím, že je možná ještě trošku atraktivnější, ve smyslu, že tady prostě jsem dal větší časový rámec a tady ten prvopočátek vidíme, že jo, který je někde tady. A my už se trošičku jako dostáváme k brutálním hodnotám vyprůměrovaným, jo? Protože my jsme tady vlastně dosáhli nějakých 380. Teďkom je cena 34, což je totální nepoměr. A zase, kdybychom průměrovali takový ty průměry, tak já bych typoval, že by takový jako mega dobrý kurz pro mě osobně byl třeba 20, 23, 25, něco takového, tady někde v tomhletom období. A tam totiž už je jenom samozřejmě riziko, jestli ta kryptoměna bude fungovat dál nebo nebude. Jo. Prostě tam to asi není ničím úplně, tam to asi úplně nikdo nedrží, takže se může asi stát, že denodenně se vznikají nové kryptoměny, doslova stovky nových kryptoměn a také zanikají. Takže tady může být jenom toto riziko, ale jakoby cenově mi to připadá docela cool, proto vám to ukazuju. A pak je tady Libra, královna Libra, která spadla z trůnu a vytrousilo se jí z rukou i to jablíčko a žezlo a všechno prostě. A takom leží takhle rozpláclá někde na zemi z mýho pohledu, někde okolo kurzu 1,2 a neví co by. Trošku jsem přemýšlel, co to způsobilo, protože euro, jak víme, je extrémně silné, to reaguje vlastně v těchto situacích dobře. To, co to drtí nebo co to dusí tady z těch měnových párů nebo spíš měny, tak je dusenej, přidusenej aut, přidusenej NZD, přidusená teď v tuto chvíli Libra a je otázkou, jestli to je odchodem, jestli to je teda Brexitem, který mimo jiné najednou není vůbec akcentován, vůbec se o něm nemluví. Stejně jako se nemluví o uprchlické krizi, prostě všude se mluví jenom o kapenkách a rouškách. A přitom si myslím, že tady máme mnohem brutálnější témata, které máme nedořešená, která budeme muset řešit, protože už se to sem zase valí. A Libra je teď takto odpálená. Já osobně ji chci pořád řešit, protože si myslím, že je jakoby podhodnocená, že je taková jakoby přehlížená. Otázka je, jestli to je tím, že se rozhodli teď v posledních dnech v Británii řešit tu situaci okolo koronaviru, klidně to tak můžu říct, tím, že tomu dají prostě volný průběh, že dají do karantény jenom staříky, to znamená, že jim dovezou to jídlo, budou se o ně starat, ale jinak, že jako národ si tím, že si to budou předávat, prostě volně předávat, tak si vytvoří nějakou obrany schopnost, něco podobného. Nejme si to úplně nejlepší cesta, vymyslel to Boris, že jo, tak uvidíme. Ale je to prostě jiná cesta a je dost dobře možný, že třeba i tohle se podepisuje na současném stavu Libry. Je možné, že až tam zavřou ty muzea, až tam zavřou ty kina, až tam zavřou ty bary a všechny ty věci, tak se to třeba i na té Libře zlepší. Každopádně teďkom tím ta Libra trpí. Čím nebo co tím netrpí, tak je jednoznačně americký dolar. Ten tím vůbec netrpí, ten tím naopak nabírá na síle. Já ho tady třeba teď prezentuju s CADem. Tam je to asi nejlépe vidět, protože samotný americký dolar posiluje a vlastně CAD navázaný na ropu nebo na energie, které sami od sebe propadají, to znamená i CAD na tom není nejlépe, tak vlastně tomu dolaru ještě tak jako akcentuje ten celý průběh. Vypadá to jakoby brutálně. My jsme se také na analýzách bavili už týden nebo co 14 dní dozadu, everyday, každý večer o tom, že usede CAD prostě jenom nahoru, nahoru, nahoru a nahoru. To se také děje a je to prostě obraz dnešní doby. To znamená, všechno je, jak bych to řekl, všechno spadlo do zelí
A ten dolar, tak ten má teďkom hodně navrch. Otázka ovšem samozřejmě je, jak dlouho to vydrží, protože asi jste zaznamenali, že v neděli se stala velká věc z hlediska vyhlašování úrokových měr, tak vlastně v neděli Sunday 15, tak nám v podvečer, nebo večer tedy, oznámili doslova šokově, kdy vlastně to zase nebyla akce, která byla plánovaná dopředu, to znamená, nebyl tam ani žádný forecast, žádná předpověď, tak nám snížili v Americe úrokový sazby z 1,25% na 0,25%, to znamená respektive na nulu, což není úplně jakoby čistě ekonomicky nebo fakticky úplně ideální zpráva pro dolar, přesto ten dolar posiluje, protože teďkom trh fakt neřeší čísla, neřeší ekonomiku, neřeší data, řeší prostě jenom koronavirus. Takže s touhletou myšlenkou, kterou vlastně jsou denně masírovány, kolik nás je 10 miliard, každý den je 10 miliard mozků masírován prostě provázanými celosvětovými médii o tom, že prostě tady máme nějaký problém, který stejně za měsíc odezní, protože to je prostě jenom něco, co je mírnější sakra než chřipka, ale nechci to tady bagatelizovat. Takže ten trh, ty lidi, prostě ty investoři, ten kolektiv, ten DAF na to tímhletím způsobem panicky reaguje, to každopádně brzo okorá. Myslím si, že si můžeme vzít příklad třeba z Číny, kde dneska už lidi, co tam žijou, třeba i Češi nebo další lidi, kteří tam žijou a natáčejí videa, jak to tam vypadá, tak už tam vypadá tak, že se svět zase rozjel, tam, kde ještě před 14 dny nechodili žádní lidi a vlastně neštěkl ani pes, tak momentálně už proudí zase auta, chodí lidi. Z NASA nám udělali nový snímek vlastně Číny jako takového, z pohledu průmyslového, už to zase začíná být docela červený, takže se to tam rozjíždí a to stejný vlastně tady můžeme čekat my. Dneska proběhla třeba v médiích zpráva o tom, že bychom měli tady v Evropě kulminovat přesně na konci března, což je asi za 14 dní. A pak si myslím, že ten dolar zase trošičku lehne. Ale do té doby si myslím, že to bude trošičku ovládat. S tím, že nesmíme zapomenout na to, že probíhají primárky a v demokratické straně se objevují docela silní kandidáti, jako je třeba Joe Biden a další. A Trump samozřejmě z toho může mít vítr, protože nějaký věci, že jo? Impeachment a tak dál, teď vlastně uzavřený hranice a prostě další tahanice s Ruskem, s Tureckem, v Sýrii, Dálný východ, Irán, tyhle ty věci. A on by asi potřeboval taky ten silnější dolar, takže on asi zase až tak moc nepadne. Takže tak jako tak, z hlediska strachu, paniky, Trumpa a tak dál, si myslím, že ten dolar teďkom prostě je nějakým způsobem v kurzu, což ale nevylučuje, že tam budou nějaké korekce, to je jasné. Je to jako s ekonomikou, i pohyby na měnových pádech potřebují nějaké korekce. To znamená napálit to tam, pak si odfouknout, zastavit se, pochodovat směrem do strany, napálit to tam, pak si odfouknout, zastavit se, pochodovat do strany, napálit to tam, spadnout a tak dál, pořád dokola. No a my jsme vlastně v pondělí na to navázali i s tou naší českou korunou, že jo, jak jste si asi mohli všimnout, kdy pan Jiří Rusnok teda oznámil, že my budeme snižovat sazby, téměř zase totálně kam k nule, prostě dolů. Je to takový trend teďkom, mám pocit, že se přidávají státy, jak padají burzy prostě z kontinentu na kontinent, tak se prostě přidávají ze státu, aby udělali to samé, že vlastně okoukávají, co by bylo asi nejlepší udělat, nevím, jestli to úplně jako nejlepší nápad, ale OK. Aby se nějakým způsobem rozjela ekonomika, zlevnily se půjčky, jeli firmy, všechno prostě fungovalo dál, protože jak jste si asi všimli, tak tento svět jsme bohužel vybudovali tak náramně, že pokud nejede výroba, tak jsme úplně v, jak to říct, asi chápete, co chci říct, a nevím, jestli je to úplně nejlepší svět, ale zatím nemám odpověď na to, jak to udělat líp, tak budu říkat, že jo. A USD/CZK tak vypadá tímhletím způsobem, taky to napálilo docela brutálně nahoru. Tohle je daily pohled, jenom jsem vám chtěl ukázat ten stožár, kde momentálně samozřejmě můžeme čekat vlajku, protože když vám někde postaví stožár, tak na něj většinou dají vlajku. A mimochodem mám pocit, že dneska nebo včera bylo zrovna 100 let české vlajky, nebo něco takového, takže to se asi hodí. No a mě spíš asi zajímá ten pohled na tý USD/CZK z vysokého timeframeu typu monthly, kde
Já už jsem vám říkal třeba v analýzách, že mě tady bere nebo baví tohleto, řekněme, kontrakční pásmo, nebo spíš to teda vnímám jakoby takovej dvojitý vrchol s tím mezi. On tady má tuhletu, řekněme, necklineu. Cena se vlastně pohybovala v rámci trendového pohybu tímhletím způsobem a bylo, teď nechci říct jasné, jo, protože jasné není na trhu nikdy nic, ale bylo jako vidět, že by ta cena tím, jak se tady přiblížila, to mohla napálit do toho původního pásma a potom ho celé vyplnit. No a tak to tam vlastně napálila, momentálně vyplňuje, nebo už vyplnila polovinu toho pásma a vypadá to fakt, teď nevím, jestli bohužel nebo bohu dík, protože nevím, jestli máte víc peněz momentálně převedených v dolarech nebo českých korunách. Někam sem, no, třeba k tý 620, něco takového. Myslím si, že by to mohla být nějaká teďkom nejbližší budoucnost tady na tom páru. A pak je zajímavý pozorovat, když otočíme list i Euro.cz, prostě to euro s českou korunou, které to prostě napálilo až jako nevídaně, neuvěřitelně, neskutečně nahoru. A když to tady napálo k tý 620, jsem si řekl, OK, tak polevíš, ale nepolevil, už je 27 a tyjo, možná, že bude 28, je to prostě totální masakr. Je dobrý se na to asi podívat i z H4, kde je jenom vidět, že zase čistě z nějakých technických, nebo podle nějakého technického pohledu, tak to nebyl vůbec špatný pár, protože třeba tady mě napadá krásný první, druhý, třetí odraz s krásným Morningstarem, tady třeba zase jsme měli krásný první, druhý, třetí odraz s pěkným engulfingem, všechno to vlastně tak nějak ukazovalo, přeznamenávalo ještě dávno předtím, co se bude dít, a v podstatě momentě, kdy jsme se koukali třeba převčírem večer v šoku na zprávy, na šokované moderátory, kteří říkali, že prostě nikdo nemohl očekávat, že tohle to udělá, tak jenom chci zase poukázat na sílu té technické analýzy, price action a tyhle ty věci, že člověk se tak jen pousměje a že ví, že může dopředu tušit, co to udělá, protože prostě technická analýza. A myslím si, že tohleto období je vůbec zajímavým obdobím pro to, kdy si jenom zopakovat takový ty základní věci o tom, o čem ta technická analýza je, že to je zajímavá věc, že se toho můžeme držet, že to takové to dobré bydlo nebo dobré kopyto, kterého se můžeme držet, a že je to prostě dobrá věc, to, co v těch grafech děláme a co tam vlastně hledáme. Současné období je také obdobím vlastně brutální volatility, nejlépe to asi znázorně nebo takovým největší ukázkou, jak to teďkom je třeba měnový pár Euroaut, který jsem schválně tady vyobrazil na timeframeu M30 půlhodinovém grafu, abych vám ukázal, že tohle ta jedna jediná svíčka, která tady byla, vlastně začala někde tady a vyšvihla se až sem, tak je to svíce, která se celá stala během půl hodiny. Vlastně ani ne půl hodiny, to byly minuty, ale důležitější je to druhý číslo, který je potržený tady zelenou, teď komu teda bude potržený žlutě, a to je 10 000 bodů, to je 1000 pips. Já nevím, jak dlouho obchodujete, ale pokud třeba neobchodujete déle než 5 let, což může být případ hodně z vás, tak to je něco, co jste určitě ještě nezažili. Takže je to fakt bezprecedentní období, který prostě už jsme tady neměli extrémně dlouho. A když já po 15 letech se zamyslím, co jsem tady takovýho zažil, tak si fakt pamatuju jenom na 15. ledna 2015, když Švýcarská národní banka intervenovala a poslala to taky o nějakých, teď nevím přesně, abych nelhal, ale byly to taky nějaký 1000, 2000, 2500 pipů. Tentokrát tam to bylo směrem na jich, protože Švýcar byl vlastně druhý v páru a týkalo se to právě toho Švýcaru, který teda přestala fixovat. A pak už si vlastně moc nespomínám, maximálně občas na nějaký tlustý palec na libře, který poslal během odpoledního tu libru, že jo, k zemi v nějakém takovém kmitu, to znamená spíš v pinu, a možná někdy během krize. Ale tohle je opravdu jako by velká černá labuť a je dobrý si z toho asi vzít třeba nějaký poučení, protože ta volatilita je naprosto brutální. A vlastně s tím tady vzniká stav nebo v posledním týdnu nebo 14 dnech, kdy se dostáváme do svící, které jsou obrovské. Tady jsem třeba naměřil Morningstar nebo engulfing, který je na trendové lince, sice ostřejší, ale potřebujeme oddemonstrovat tady tu velikost té svíce, která, jak vidíte, tak je nějakých 210 pipů, což je prostě brutální, jo. To není normální volatilita a netýká se to samozřejmě jenom toho Euroaudu, ale vlastně všech párů i na majorech, kde prostě standardní volatilita dosud za poslední dva roky byla třeba 45
až 70 pipů denně daily, to znamená, že ty nástupové entry svíčky byly někde okolo třeba 20, 30, 40 pipů, tak najednou tady máme svíčky, kde se musíme vypořádat s riziky 200 pipů, 250 pipů, 120 pipů, 90 pipů, 75 pipů, jen to fikne, jo? Takže to je věc, na kterou se mi třeba v posledních chvílích ptáte, jak to vlastně řešit. Z mýho pohledu jsou jenom dvě možnosti, já třeba volím víc tu první možnost, nebo vlastně volím takový hybrid mezi oběma. Ta první možnost je, že nebudu tento týden prostě vůbec obchodovat, respektive ten týden budu obchodovat poméně, protože já jsem ten typ, který takzvaně jede na pipy, to znamená nejedu na R, jakože procento R, kdybych vlastně si mohl různě proměňovat v objemy. A to je vlastně ta jedna věc, kdy mám třeba velké riziko větší, než bych já chtěl, to znamená pro mě 35 plus pipů už je jako přemíra rizika v pozice, tak prostě ty signály, obchodní signály nedělám, sedím si na rukou a v podstatě trhy jenom pozoruju a čekám, až se sníží volatilita. A nebo můžu zvolit samozřejmě tu druhou cestu, kdy se prostě rozhodnu, že toto je výjimečné speciální období, kde i já se rozhodnu proto, že budu snižovat loty, ale že jsem to teda neudělal. Jsem spíš v tom rozpoložení, že klidně rád spoustu příležitostí vynechám a nechám ty trhy plavat. Vybírám si spíš tu první variantu. S tím, že vím, že na některých párech, těch, které mají všeobecně nižší volatilitu, jako jsou třeba USD, HF, já nevím, EURCHF, AUDNZD, tyhle ty věci, které mají všeobecně nižší volatilitu, tak prostě tam vím, že si výčkrtnu, jo, protože tam asi pravděpodobně dostanu za prvý signál a za druhý signál, který nebude nějak extrémně rizikový, což se vlastně také dělo a my si některé kousky můžeme ukázat. Tahle ta situace, která nastala, bohužel přinášela s sebou, tak jak to bývá v době krize, i spoustu neblahého a spoustu černých labutí pro hodně z vás. Já vám chci zaprvé teda poděkovat, že mi píšete, protože už si připadám jako takový váš ombudsman. A proč ne? Jako pokud chcete se podělit o nějaký třeba tragický příběh, nebo naopak samozřejmě v dobrých obdobích i skvělý příběhy, tak mi klidně pište, já vám samozřejmě všem odpovídám, rád to s váma proberu, nějak vás třeba i uklidním, protože ty zkušenosti tady už nějaký jsou, nejenom moje, ale prostě i těch lidí, co jsem jakoby zažil za ty desítky let, ale prostě je to dlouhý období a já jsem si řekl, nebo dostal jsem od jednoho z vás svolení přečíst třeba jeden z příběhů, který se stal, je to příběh od Miša, nebo spíš e-mail, zpráva, ale samozřejmě těch e-mailů mi přišlo celá řada a je to pro mě minimálně takové jakoby vždycky smutné období, kdy říkám vám to horem dolem, prostě mějte obchodní plán, ideálně se zkuste naučit konečně tu price action, zkuste se konečně zlepšit, limitujte riziko, nemusíte prostě čekat na to, až se ta pozice takzvaně vysedí, čekat na to, až se to otočí, pyramidovat pozice, no prostě to, co dělají snad všichni, a vzít to trošku z toho vážnějšího konce toho lana, jo. Což znamená jít na statistiku, jít do nějakého rozumného RRR a hlavně používat CLTP, podle mě úplně totální základ. Bohužel přesně tady to období přesně ukáže, kdo se už poučil a kdo se ještě nepoučil. Já samozřejmě, když jsem byl na začátku, tak jsem taky patřil do té skupiny, která byla nepoučitelná, ale prostě každý dřív nebo později, pokud to na tom oboru chce vydržet a chce to dělat dobře, tak mu to asi docvakne, asi přijde na to, že obchodovat bez stop lossu je prostě průser, který přijde bohužel pozdě, ale vždycky přijde. Je to 100% účinnost. Protože prostě pozice vysedáváme, čekáme, až se otočí a když přijde černá labuť, tak jsme úplně jsme na tom špatně prostě. Takže já bych vám tady chtěl vám přečíst jeden e-mail, doufám, že to v té slovenštině dobře přečtu, pokud ne, tak se předem omlouvám za mou velmi špatnou slovenštinu, bo nejsu Slovák. Ahoj Tome, po nějaké době ti chcem napísat, že vďaka nedržování tak potřebné disciplíny jsem po 4 rokoch přišel o celý účet. Konkrétně se to stalo na té rope, která byla strašně nízko a byla tam aj divergencia a já jsem se nechal uniesť zase rychlým zbohatnutím. Klasika. Samozřejmě, že to nejde. Dva vykřičníky.
A trh na takéto slabé články na trhu čaká. Tak jsem v pátek spravil ropu do longu v domnění, že půjde hore. Večer jsem to neuzavrel, že v pondělok by to mohlo začít jíst hore. Vím, že byl opek a nespravil v pátek nějaký brutální pohyb, takže že to asi ustál. No, asi ani nie. Hned v nedělu jsem sledoval, ako trhy otvoria a trvalo to 2 sekundy a mal jsem po celom účtě. Skoro jsem dostal infarkt a nespal jsem celou noc. Ještě nevím, ako to vysvětlím manželke. Samozřejmě jsem si nedal sel, ale při tom gepe by mi ho aj tak preskočilo a skončil by som na tom istom. Upozorni na to prosím všetkých, ktorí to bez sel nejako ustoja. No, neustoja. Je to iba otázka času, kedy se ten konec dostaví. Máš neskutočnú disciplínu, ktorá mi strašne chýba a za tých 5 rokov, čo sa tomu venujem, má nedodržovanie striktných pravidel stálo teraz účet. Som neskutečne nasratý, píp. Sám na seba, lebo neviem, aké bude moje ďalšie pokračovanie. Každopádne ťa budem viac či menej sledovať a možno v budúcnosti budem pokračovať určite, ale nie bez sel a s priemeraním rizikom. Najhoršie je, že trhy sú naraz dosť zaujímavé a ja sa môžem len prizerať. Pekný deň, Mišo. No, co na to říct? No, myslím si, že to je typický příběh. No. Asi to bohužel někdo z vás možná i zažil nebo zná, ale já myslím, že to snad ani nepotřebuje komentář. Já bych možná spíš jenom okomentoval tady ten konec, protože to je totální klasika. Ten závěr typu nejhorší je, že trhy jsou teďkom z ničeho nic dost zajímavý a já se prostě můžu jenom dívat a nemůžu nic dělat. To je prostě typický. Jestli se vám ještě nikomu nestalo to, že jste obchodovali ve stop lossu a vydrželi jste všechno, co prostě ten trh tam udělal za obrátky a nakonec vás vyhodil na margin callu a vlastně zrušil vám ten jenom o celý účet a pak se okamžitě na patě ta cena otočila a začala zase stoupat, tak snad ani nežijete. Protože tohle to ten trh nějakým způsobem dokonale umí, ten trh prostě nějakým způsobem dokonale umí. Doslova pro všechny tady ty tradery v uvozovkách dovést je až úplně na pokraj margin callu, vykopnout je ze všech pozic, nebo z té jedné, vždycky to bývá prostě ta jedna nebo dvě, prostě pyramida třeba nejčastěji. A pak se dokáže prostě otočit a ještě víc prohloubit tu bolest, která vlastně je vzniknutá tím, že tady třeba Mišo, wow, tyjo, po 4 letech, to je fakt jako, to je hrůza, přišel o účet. A někdy to bývá to samozřejmě jako spíš rychlejší, když neobchodujete se s toho sem, to, co budeme povídat, je to jako daleko rychlejší. Ale je to teda, vlastně ta bolest se tím násobí, protože vy si potom můžete říkat, že jo, kdyby ještě pár pip jsem vydržel, mohl se to otočit. No, ani nie, jak tady píše Mišo. Takže co si z toho vzít? No, černý labutě, choděj. Krize choděj, tohle bude pravděpodobně pro spoustu z vás první krize, kterou tady na trzích zažíváte. Pro mě už to je jakoby několikanásobná krize, takže člověk už je takovej jakože otrlejší, člověk ví, že nemůže se nechat tím úplně jakoby vybičovat k nějakým blbostem, blbým rozhodnutím typu emocionální rozhodnutí, hele, včera psali v novinách, že akcie jsou dole, takový nakupuj, nebo včera psali, že to ropa už níž nepůjde, tak nakupuj, nebo včera psali, že bla, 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 jo. Takže myslím si, že i v těchto dobách se jenom akcentuje věc, že je potřeba mít dobrý obchodní systém, hlavně obchodní systém, který eliminuje riziko a to v každém obchodě bez výjimky a který prostě následujeme, ať se děje zlatý období klidu anebo černý období černých pondělků, úterků, střed, čtvrtku a pátku, prostě celých týdnů, kdy to prostě je úplně naprd, ale i přesto ten systém může nějakým způsobem prostě frčet. To, že ten systém může frčet, tak můžeme třeba pozorovat i na posledních dnech, jo, jako to je další dotaz, psali jste mi spoustu dotazů, jestli se vůbec teďkom březnu dalo obchodovat, nebo jestli se dalo za něco vzít, protože buď brutální volatilita, nebo brutální šoky a ústřely ceny. Já říkám, že ano a trhy hlavně říkají, že ano. Když se podíváme na trhy na naši nějakou
klasickou metodu, že vstupu, tak zase jenom takový výběr, například na tom hodinovém timeframeu, který tady děláme nejvíc, tak třeba USD je po nějak krásný, vlastně nabídl nebo nabízel krásný první, druhý, třetí odraz s pěkným signálem winner. Nebo třeba nabízel o několik dnů později zase krásný první, druhý, třetí odraz s tady tím engem, moc pěkný signál, winner. Nebo třeba na eurodolaru byly fakt pěkný věci, já moc nešortuju, ale jeden mě teda zlákal. Protože, jak říkám, no, já vám říkám asi celý rok, že moc nešortuju, ale když přijde jakoby třeba kor v této situaci, kde těch longů je samozřejmě míň, nebo jsou prostě brutálně volatilní, méně volatilní short, tak asi je vhodné potom sáhnout. Tady byl třeba první, to byl mega short, krásný prostě signál, asi to nepotřebuje komentář, anebo třeba tady byl takovýhle krásný třetí odraz, asi to nepotřebuje komentář, je to moc pěkný, no a pak jsme se vlastně dostali tady zase, to tady nemám, ale na pěkný dvojitý dno s pěkným signálem zase jsme frčeli nahoru, takže tady prostě ty signály byly a myslím si, že se jako dali zužitkovati a jak říkám, myslím si, že to dnešní dění okolo koronaviru a zavírání hranic a prostě nedostatku roušek a kapérek a nechoďte ven a poslouchejte vládu a blablabla, tak prostě myslím si, že ať se děje cokoliv, tak prostě vždycky pro nás jako tradery je nejlepší odpovědí nebo tím největším klidem, co můžeme mít, dokonalý obchodní systém, sestavený dokonalý obchodní systém, doslova jak tady píšu na webu, na mém webu 1fix.cz na homepage, tak prostě striktní, funkční pravidla mají cenu zlata. No prostě jakýkoliv jinýho drahýho kovu, který máte rádi. Mojí odpovědí vlastně na tuto situaci tak trošku je i tento nový díl, který bude vycházet tento týden a už jsem trošičku na něj avizoval, myslím si, že v minulém videu, jen tak jakoby krátce. Chci vám o tom říct jenom krátce víc, ne moc informací, protože všechno, když to tady prokliknete na homepage, tak tam je, ale jenom tak v krátkosti. Kdy si myslím, že je jako fakt velmi vhodný období popovídat si o tom, co to je být profit trader, co to je být pokud možno velmi úspěšný trader a co to je skutečně pracovat se striktními funkčními pravidly, protože teď se to opravdu velmi akcentovalo. Podle mýho názoru striktní dodržování jednoduchých a funkčních pravidel má prostě cenu zlata, respektive v překladu má to prostě smysl a je to asi to nejlepší, co můžeme dělat, protože jenom opakuju, není to o tom, jestli uděláme teď v té obrovské volatilitě 500 pips, 1000 pips, 50 tisíc pips, ale je to o té konzistenci. I kdybychom udělali každý měsíc 50 pips, každý co trader, tak prostě ta konzistence je ten klíč, je ta cihla toho zlata, protože když jste konzistentní, tak si doslova na tom trhu můžete dělat, co chcete, protože můžete zvyšovat objemy až do aleluja. Není to o tom, jak moc urvete z toho trhu, ale spíš pokud to urvete konzistentně. Ať už tam padají černý labutě nebo svítí sluníčko na tom trhu, tak je dobrý prostě naučit se doslova dělat vždycky kousek. Tady jen takový výběr z toho, co jsem vám tady napsal na web, co bych já vám chtěl říct, tak je definitivně to, že jak jste si mohli všimnout tady v tom listování, už v tomto videu, tak budeme se prolistovávat takzvaně videoknihou tímhletím způsobem, která je sestavená tak, aby to, co se tam bude probírat, prostě pomohlo, aby to zabralo. Já vám tam chci představit svoji aktuální nebo nejaktuálnější verzi strategie Price Action pro doslova rok 2020 a jednoduchá striktní pravidla vstupu, která, jak už teď víme, jsou prostě naprosto klíčová. Protože vás pozoruju doslova stovky, stovky, stovky a stovky a stovky a stovky a stovky z vás, tak mám tady pořád před nosem, co vám funguje nejčastěji a nejlépe, kde umíte doslova snadno a jasně excelovat. To si myslím, že je taky jakoby důležitá věc, protože to bychom chtěli si vysvětlit a posílit, to bychom ideálně chtěli posílit. No a současně vám můžu pomoct vyextrahovat vstupy do obchodu, kde jsem právě hlavně ve vašem případě viděl trápení a problémy a trápení a samé trápení a problémy a zase trápení a problémy. To znamená vzít to silný, říct si, co je to silnější, funkční a říct si, co je to slabší a snad to úplně vyhodit. A podkladem pro tuto naší Bibli nebo tuto procházku, mimochodem
Neuvěřitelně obrovský příběh to bude na 450 slidech, možná 450+, takže brutální drill do vaší hlavy, myslím, že to je mnohem lepší drill, než si pustit zase zítra zprávy a nechat na sebe dopadat ty zprávy o tom, že jsme strašně na tom špatně, blablabla. Tak podkladem pro naší výuku bude tento rok 2020 a všechny měnové páry, které obchodujeme, všechny měnové páry, které obchodujeme, to znamená, že nám nic neunikne a můžeme se současně přesvědčit, jak silně se systém na těchto měnách choval a kolik příležitostí a pipů jsme sami v tomto roce vlastně nechali, jak se říká, tak po česku na stole. To znamená, ten díl je nejenom edukativní, nejenom jaksi filtrační a výběrový, co jsou ty biblické vstupy, co je nejlepší dělat, co je doslova dobré dělat. I řekl tak, a bylo to dobré, že? Ale i si to rovnou zkontrolovat. To znamená, můžete to vzít i jako jakousi sebekontrolu, že tyhle ty vstupy taky dokážete najít. Klidně si na ten díl podívejte, pak si dejte jeden odstup, pak si zkuste najít ty vstupy taky. Pokud je najdete, geniální, pokud je nenajdete, jsem tady pro vás, klidně mi napište, pojďme to řešit. Podle mě ideální stav. No a jak říkám, období března, teď březen, to období vírový paniky totálně akcentovalo až do nebes, odtud by bylo možná, jak důležité je mít striktní obchodní pravidla a prostě se držet dobrého kopyta. Co se stalo, tak v poslední době je to takový období, řekněme, pro hodně lidí, jakoby pro depku a tyhle ty věci, že jo? Tak mi hodně lidí v poslední době napsalo, protože si víc píšeme, že už z nich asi žádný dobrý trader nebude. Tak jsem si tak vždycky povzdechl, řekl jsem si, asi z tebe, ne. Já mám na to úplně jiný slovo a je to jedno slovo bullshit. A úsměv, protože to nemyslím až tak zle. Prostě bullshit. Trading samozřejmě je těžký, ale, a tohle bych podtrhl a stučnil, ale není dost těžký na to, aby ho nezvládl ten, kdo ho chce zvládnout. Takže pokud chcete ten trading zvládnout, neexistují překážky. Pokud tam máte aspoň zrnko toho, že to prostě nechcete vydržet, že vás to až tak nebaví, že ho prostě až tak moc zvládnout nechcete, tak ho samozřejmě nezvládnete. Ale myslím si, že pokud chcete, tak tam prostě není překážky, i kdyby 1000 klarinetů a 1000 čínských velkých zdí zavirovaných. Ukážu vám svůj obchodní plán v nejlepší kondici a to v roce 2020 na měnových párech. My si ty hlavní, třeba eurodolar, GBP, USD, projdeme fakt úplně totál, jakože obchod po obchodu, ale projdeme si i těch zbylých. Je to nějakých 27 plus párů, podíváme se na zlato, podíváme se na další instrumenty, takže tady se bude prostě makat. Tady se bude prostě makat. Je to na webu, na homepage jednafx.cz do 18.3., což je do zítřka, můžete předobjednávat Better Condition a 19. byste to večer měli mít v podstatě na stole, nebo spíš teda v e-mailu. Jinak vám děkuji zase, jo, netýká se, nechodili mi v tomhle mezičase jenom e-maily, který se týkali třeba toho, jak jste někdy něco pokazili, ale třeba jste mě i chválili, nebo jste mi psali různé hezké věci. Chci vám za to poděkovat, zase jsem tady vybral jenom dva, kdy mi třeba Honza napsal, to se týká té Bible, že i přesto, že díky vaší strategii jsem se v tradingu velice zlepšil, tak i nadále stále ještě mám co zlepšovat a zdokonalovat se. To si myslím, že je dobrý přístup, protože v tom tradingu to tak pořád nějak platí, že je to vlastně stále nějaká cesta neustálého zlepšování a zdokonalování. Já myslím, že tady zrovna na ten díl je jeden z těch, který k tomu prostě vede mílovými kroky. Jinak od Miloše, to bylo taky pro mě potěšující, kdy mi Miloš napsal, děkuji Tome, občas si poslechnu nějaký webinář, pořádaný broukrama od různých obchodníků s různými přístupy, ale to, co děláte vy, je úplně něco jiného. Je to plné, pružné, velice propracované, všímám se, že se velice rychle přizpůsobujete změnám trhu a neulpíváte na včerejší myšlence o potenciálním směru. Je to čerstvý, svěží profit trading, umíte si prostě hrát tak jako malé děti. Wow. Tohle to jsem rád, že mi píšete, protože já už jako roky sním o jednom díle, které bych chtěl udělat jako možná nějaký můj testament někdy v životě a to dílo by se jmenovalo Forex pro děti. A to myslím jako naprosto vážně, protože si myslím, že není lepšího lektora nebo učitele než takového, který umí předávat věci, jako by to předával třeba malým dětem, protože si myslím, že těch lektorů, lidí, kteří
říkají různé věci, tak samozřejmě všechno je to hrozně sexy, všechno je to hrozně serious, sako, kravata, napukovaný kalhoty a lodičky, ale myslím si, že je dobrý jít na to trošku jinak. A jsem, říkám to jenom proto, že jsem vlastně hrozně rád, že se toho někdo všimne, protože je to trošku i záměr. Chci to tak dělat a jsem rád, že si toho všímáte. Takže tolik třeba, co jste psali vy, no a my vlastně začneme v rámci teda biblického díla, když to tak řeknu, ve čtvrtek večer Librou, jak jsem říkal, obchod po obchodu, následně budeme pokračovat na Euru a na dalších párech směrem dál a taky si projedeme vlastně můj obchodní plán, moji obchodní strategii, tak abyste to prostě totálně pochopili, abyste uviděli, kde třeba děláte fakt největší chyby, ač třeba vidím, že si to kolikrát třeba ani neuvědomujete a prostě jedete to dál, ale nemá to moc velký smysl. Tak i tyhle ty věci vám ukážu. No a to už je možná ode mě dneska všechno, protože mám pocit, že jsme si řekli všechno, co jsem vám chtěl předat v tomto období koronaviru a pokud sedíte v karanténě, což asi spousta z nás teďkom sedí, protože mám být ideálně zavřený doma a nic nedělat a nejíst a nekomunikovat a nezdružovat se a nechodit do práce a tak dál. Mimochodem v tomhle tom je trading samozřejmě strašně skvělej, protože a když děláte trading, tak vám toto nijak jakoby nenarušuje, řekněme, život nebo průběh běh života, protože děláte i v tomto období pořád stejnou práci a můžete ji dělat pořád stejně dobře. Ta práce vám prostě neodpadá. Ale co jsem chtěl říct primárního, tak pokud sedíte v karanténě, tak o to víc. Ve čtvrtek večer studium u krbu, dobrý čaj a jdeme na to. Kdyby něco, tak pište, jinak doufám, že se volatilita trošku sníží a zase bude o trošičku lépe. Každopádně v každém případě mít striktně jednoduchá pravidla, o která se můžeme opřít, tak to je to zlato. Přeju vám pěkný večer.